problém, ale jich mám hodně. Já nemám problém s váma. Samozřejmě, já to chápu. Já jsem vás prostě, já se vám snažím pomoci. Já jsem se dobře, takže vy mi to nerozuměl směrem. Pokud vlastně chcete reklamovat váš svůz, je nejdříve nutné obrátit se na to. Já jsem vám řekl, přestaňte být zaseknutá deska, já nic nereklamuju. Dobře, tak v čem je tady problém? Dáte mi ten telefon na toho člověka, nebo mi nedáte? Mě zajímá tedy, jaký máte problém, abych vás mohl co nejlépe nasměrovat. Poslouchejte mě, já nechci nikam nasměrovat, já se umím nasměrovat sám. Pokud chci telefonní číslo, nebo mě na něj spojte. Jméno zní Milan Šalamoun. Pokud máte zájem o vyjádření našeho reklamačního oddělení, mohu vám dát případně... Já se vás neptám, ježišmera, vy se zase žlutá deska do prdele! Já nic nereklamuju! Případně... Rozumíte mi? Nic nereklamuju! Mám otázku pro opravdu technického ředitele pana Šalamouna. Ten mi na ní odpoví. Vy nejste pan Šalamoun, takže mi na ní neodpovíte. Neskoušejte mě cvičit a povídat mi jako zaseknutá deska o nějakém reklamování a nereklamování a podobně. Ptám se naposled. Dáte mi ten telefon na ně nebo mě spojíte? Mě zajímá, jaký máte problém. Mě nezajímá, co vás zajímá. Takže pokud takže máte dobře, vy... dotaz, mohu si ho zaznamenat, mohu ho předat na další... Na takže vy mi prostě, dobře, nastartoval jsem si auto a řeším to svým způsobem. Jedu na Pankrác. Vážený člověčku nešťastná, udělám takový průser, že se vám o tom ani nezdálo. Dobře, pokud máte... Protože jako já se s váma nebudu bavit o nesmyslu. A nebo o smyslu, protože vy, jako člověček, který někde sedíte u telefonu, mi těžko vyhovíte. Ano, samozřejmě, já říkám, že jste váš dotaz. Já jsem se zeptal. Já na příslušné oddělení. Já nechci žádné oddělení. Oddělení, které já chci jednoho člověka. Kvalifikovaně vyjádřím. Já jsem se dost kvalifikovaně vyjádřil, nebo prostě vy nechápete. Promiňte, ale vy jste mi zatím nic neřekl, vy jste mi neřekl. Já vám ani nic říkat nebudu, já jsem vám řekl, koho chci. Tudíž já vám skutečně nemohu v tuhle chvíli poradit. A říct vám další náš dost. Dobře, já to vyřeším tím, že si jdu na vás stěžovat. Samozřejmě, to je vaše právo. To je moje právo, protože vy jste tupé hovado, který někde sedí, dali mu moc sednout si k telefonu, aby mohl srát lidi. Takže na tohle to budu chtít vyjádření, jestli jste přínosem pro firmu Peugeot, anebo ji škodíte. Protože tak, jak jste mě vynasral, mě ještě tento týden nikdo nenasral. To se samozřejmě omlouvám, já se vám snažím pomoci. Takže vy se snažíte opravdu mě rozuřit. A človíčku nešťastná, jako vy si zahráváte s tím, že já tam taky přilítnu, mě to bude trvat chvíli a bude strašlivý problém v tom, že já si daleko nechodím pro facky. Takže až se tam objevíte, protože vás budu chtít na oči, tak se může stát, že se mi spaší ruce a natáhnu vám takovou facku, že vám přeze uši na jednu stranu. Já samozřejmě chápu, že pokud máte poruchu s vaším vozem... Ne, já to mám utěku!